Dobrý den, dámy a pánové, vítám vás u dalšího z instruktážních videí, které se zabývá metodickou podporou pro účely strategického plánování. Moje jméno je Karel Gardulák, se mnou je tady ještě kolega Václav Korbel a společně bychom vás chtěli provést některými z našich cílů. Tím hlavním cílem je seznámit vás s vybranými datovými zdroji pro účely právě tvorby dlouhodobých záměrů či jiných strategických dokumentů v území. Ten další cíl je vás více seznámit s nástrojem k prohlížení a k analýze dat Datapack. Budeme pracovat ze zdroji, tentokrát se vlastně zaměřujeme na úroveň základního vzdělávání, přičemž ty klíčové zdroje dat jsou výkaznictví Ministerstva školství, mládeže a tělovýchovy, dále specifické šetření, které bylo realizováno právě pro účely podpory strategického plánování v území. Ta poslední sada dat je spojená právě s inspekčním zjišťováním od České školní inspekce. Nyní bych ještě rád zmínil určitý kontext. Ta témata, na která se budeme zaměřovat, tak jsou ty aktuálně diskutovaná právě pro úroveň základního vzdělávání, přičemž ty obrázek nám vlastně může dát to, jak na tom jsme v kontextu kvality výuky či v kontextu jiných aspektů spojených právě s průběhem a výsledky vzdělávání. Zdrojové data jsou východiskem právě třeba školní inspekce, kde my můžeme vidět to, jak se vlastně těm dílčím školám daří podle kritérií kvalitní školy. Zde na tomto grafu vidíte to, jak vlastně jednotlivé školy v rámci inspekčního zjišťování podle poslední výroční zprávy naplňují právě ta daná hodnocená kritéria, kdy my můžeme opravdu vidět, že například v kritériu 4.2, to znamená, do jaké míry se daří pedagogům využívat různé výchovně vzdělávací strategie, při doplňování stanových cílů, tak ten podíl škol, které vlastně by potřebovaly pomoci ve zlepšení té kvality výuky, to znamená jejich cílů, jejich průběhu volby, metod, vlastně práce, aktivizace žáků, jejich zapojení a tak dále, tak je téměř polovina. A to nám dává velmi výrazný signál právě v tom, abychom se zaměřili v rámci podpory škol právě na to, jak zlepšovat to, jak učitelé přemýšlejí nad samotnou výukou. S tím vlastně další ilustrativní obrázek nabízí i, jak je výuka organizovaná, jak se vlastně daří právě uplatňovat různé formy, metody práce. A tady vlastně inspektoři zaznamenávají to rozložení těch podob té samotné hodiny, kterou oni jako navštívili, od těch takzvaně vyloženě neúčelných frontálních výuk bez vlastně žádné aktivizace žáků až po velmi pestré hodiny, na kterých je vlastně přenášena ta aktivita, smysluplná aktivita právě na ty žáky, aby docházelo k jejich učení a vlastně dosahování cílů, osvojování znalostí, dovedností těmi jednotlivými žáky. A nyní už k těm tématům a zdrojovým datům. Pokud se vlastně podíváme na některé z vybraných témat, která jsou aktuálně diskutována právě při přípravě dlouhodobého záměru, tak pro oblast základního vzdělávání jsme vybrali dvě z klíčových témat. Jedna z nich je vlastně revize a implementace nového kurikula pro základní vzdělávání, která vlastně jako teda navazuje na tu malou revizi, která teď v současné chvíli vstupuje do účinnosti, to znamená ta, která se zaměřuje na digitální kompetenci a vlastně novou informatiku. Tady dojde k dalšímu přemýšlení strategickému nad cíly a očekávané výstupy pro všechny vzdělávací oblasti, pro jako jednotlivé předměty. A to je klíčové vlastně pro to strategické plánování mít nějaký základní obrázek, jak se vlastně daří v té výuce v těch jednotlivých školách. Ta druhá oblast je specifická práce vlastně s hodnocením, přičemž se ten strategický záměr zaměřuje na takzvanou formativní zpětnou vazbu nebo na zpětnou vazbu obecně. Já nyní přejdu už do té samotné prohlížečky dat. Podíváme se vlastně na dvě základní oblasti. Jak jsem zmínil, tak ty dvě oblasti, na které se nyní zaměřujeme, je kurikulární inovace, respektive implementace nového revidovaného kurikula pro základní vzdělávání, a to druhé téma je právě práce s hodnocením.
K tomu, abychom získali nějaký základní obrázek, jak se vlastně daří právě v kvalitě výuky a v tom například právě ve zpětné vazbě, nám nabízejí inspekční data od České školní inspekce. My vlastně jsme pro účely práce s daty od inspekce získali právě agregovaná kritéria kvalitní školy do čtyřech oblastí, přičemž pro základní vzdělávání právě v těch našich hlavních oblastech, na které se zaměřujeme, se můžeme podívat na zobrazení dat pro základní školy, jak se vlastně daří podporovat kvalitní výuku, která zahrnuje kritéria spjatá vlastně s aktivizací žáků, s tím, jakým způsobem jsou voleny formy metody té výuky tak, aby byly naplňovány cíle. Zde jsem zobrazil právě data, jak inspektoři a inspekce hodnotí tuhle tu danou oblast v dílčích regionech po naplnění určitého podílu těch škol v území v rámci kontrolní činnosti. To znamená, nemáme úplně všechna data za všechny obce s rozšířenou působností, ale můžeme vidět vlastně i ty rozdíly v tom území, v těch samotných školách, které již prošly tou inspekční činností, a právě zde můžeme vidět některá z území, jako je například Hlučínsko, vidíme tady Vizovicko, potřebuje další, která můžou být nějakým způsobem inspirativní v tom, jak se vlastně daří v tamnějších školách té samotné výuce. Pokud bych měl například více komentovat právě zmíněné Hlučínsko, tak na jeho území se dlouhodobě vyskytují školy i podle inspekčních zpráv, které jsou příklady dobré praxe v tom, jak jsou takzvaně pedagogicky inovativní, v tom duchu, že tam realizují různé metody formy samotné výuky, ale spíše to, co je klíčové pro to pochopení, proč se tam vlastně daří nějaké kvalitní pedagogice, tak je to spojeno s nějakou spoluprací v tom daném území. Ředitelé škol tamnější nebo vedení škol i zřizovatelé tam v určitém konsenzu rozvíjejí společně debatu, spolupracují spolu, mají neformální síť, která se zabývá právě tím, jak je výuka na jejich území kvalitní a jak se rozvíjí. To je právě jeden z příkladů inspirativní praxe, který bychom my chtěli, aby byl inspirativní pro všechny ostatní území, aby se vlastně jako dařilo rozvíjet kvalitu výuky napříč vlastně všemi územími v České republice. Pokud se podíváme na další z těch indikátorů, spjatý právě s hodnocením, vlastně užíváním nějaké jako individuální formy hodnocení, vzájemné hodnocení žáků, sebehodnocení, což je jeden z klíčových prvků právě proto, aby se žáci osvojili dovednost se učit, tak vlastně se nám ta mapa ukáže jinak zobrazená. Zase vidíme regiony, které jsou úspěšné. Tady to dané kritérium zahrnuje právě tu dovednost a využívání toho, jakým způsobem žáci, nebo samotná výuka je vedená právě v tom, aby si osvojovali to, že pracují s tím hodnocením, které je nějak dobře kritériálně nastavené, které pro žáky smysluplné, které posouvá, je více individualizované, posouvá ty jejich učební cíle, ten jejich učební pokrok a přenáší tu odpovědnost právě na ty žáky. Zde vidíme část území, která je vlastně hodnocená pozitivně. Zde je důležité vždycky se na to koukat v určitém regionální dimenzi nebo krajské dimenzi, přičemž vlastně to souvisí i s tím, jak se jako může lišet pohled těch jednotlivých krajských inspektorátů na ta jednotlivá území, kde vidíme například velmi pozitivní vnímání právě práce s hodnocením na území Zlínského kraje, ale je opět jako důležité právě vnímat to, jak ta reálně ta praxe vypadá a právě učit se z ní. To znamená dívat se na ty školy, aby tu svoji dobrou praxi mohli přenášet dál v tom území. To by bylo za mě všechno za ten úvodní a teď předávám slovo kolegovi Václavovi Korbelovi, který vás provede dalšími zdroji dat. Dobrý den, já bych vás chtěl seznámit s druhým zdrojem dat, což je vlastně šetření, které bylo realizováno Ministerstvem školství tento rok mezi řediteli, kde se dotazoval na různé oblasti, jak se daří nebo nedaří, a právě by to mělo sloužit jako podpora v plánování a v analýze pro dlouhodobé záměry. Já bych se chtěl zaměřit na to, bylo dotazováno, jak se daří nebo nedaří rozvíjet řadu kompetencí, ať už těch jako klasičtějších nebo úplně nových vnímané školami,
To první, co bych chtěl vypíchnout, je, jestli se nedaří, nebo jakému procentu škol se nedaří rozvíjet digitální kompetence a oproti tomu postavit indikátor, jestli se daří nebo nedaří rozvíjet kritické myšlení a vnímání souvislostí. Tak já jsem otevřel tady ty dva indikátory, které se vlastně zase řeší v rámci revize RVP a je důležité vlastně pro dlouhodobý záměr a celkově pro plánování vědět, jak si ředitelé myslí, že se to v jejich školách daří nebo nedaří rozvíjet tyto typy kompetencí. Ta levá mapa ukazuje podíl škol, kde se nedaří rozvíjet digitální kompetence, a ta pravá mapa ukazuje podíl škol, kde se nedaří rozvíjet kritické myšlení, vnímání souvislostí. Z těch agregátních čísel je vidět, že 10% škol uvádí, že se u nich nedaří rozvíjet digitální kompetence. Naproti tomu skoro třetina škol uvádí, že se u nich nedaří rozvíjet kritické myšlení. To vlastně ukazuje, že rozvoj digitálních kompetencí je v Česku dlouhodobě víc v popředí a v rozvíjení kritického myšlení vlastně takový trošku novější, rozvíjení těchto kompetencí je trošku jako novější koncept, který může být nový nebo neúplně jasný pro všechny školy. Když se podíváme na ty mapy, co nám celkově říkají, tak čím červenější barva, tím častěji ředitel uvádí, že se nedaří rozvíjet tyto kompetence. A tady vidíte ty červené barvy, že jsou častěji právě v těch periferních částech regionu. A to vidíme podobný trend, vidíme vlastně i u rozvoje kritického myšlení, kde to nutně nemusí souviset spolu, protože ne vždycky se ty regiony překrývají, ale je tady vidět určitý trend, že třeba ty venkovštější oblasti, ředitel škol v těch oblasti si v rozvoji těchto kompetencí jsou třeba si méně věří. Já bych se chtěl zaměřit teďka udělat takový příklad jednoho kraje, jak se dají data využívat. A vyfiltruju si, že bych se chtěl podívat pouze na Jihočeský kraj. Je to čistě pro ukázku, ne, že bych chtěl udělat důkladnou analýzu Jihočeského kraje. Tak tady je vlastně vidět, že když se podíváme na data, tak nám svítí vlastně červeně Blatná, kde nejvyšší podíl ředitelů ukazuje, že se jim nedaří rozvíjet oba dva typy kompetencí, ať už digitálně nebo rozvoj kritického myšlení. Kdybych si to podíval na tu souvislost vlastně mezi odpověďmi ředitelů v obou dvou oblastech, tak vidím, že se to vlastně velmi podobá, že ředitelé, ať už v rozvoji digitálních kompetencí nebo v kritickém myšlení, si vlastně nejméně věří v ORP Blatná. Naopak jako pozitivní čísla lze pozorovat ať už v Milevsku nebo v Soběslavi. A tady vlastně to ukazuje, že to jsou ORP nebo oblasti, které mi říkají, kde je třeba potřeba intervenovat. Ta intervence nemusí znamenat, že se to v školách opravdu jako nedaří, ale potřeba zjišťovat další důvody, proč si to ředitelé myslí, jestli to může být třeba materiální podporou, jestli to může být vzdělávání pedagogických pracovníků, jestli to může být čistě jenom jejich sebehodnocení, které nemusí nutně korelovat s výsledky vzdělávání. Na to se nakonec můžeme i podívat, když si zobrazíme jako třetí ukazatel vzdělávací neúspěšnost, což je zase ukazatel, který už jsme v minulých videích zmiňovali. To ukazuje, jestli podíl žáků, kteří nedokončí základní vzdělání, jak moc se v daném ORP propadá a míru absencí. A tady, když se vlastně jako překliknu, tak je vidět, že vzdělávací neúspěšnost a to, jak se školy věří v rozvoji dané kompetence spolu, buď moc se vlastně nesouvisí, nebo souvisí až vlastně jako negativně. Kdybych si to ukázal v mapě, tak je vlastně vidět, že ORP, kde uvádí ředitele, že se jim nedaří rozvíjet tento typ kompetencí, tak nejsou ORP, kde je nejvyšší vzdělávací neúspěšnost, spíše naopak. Takže to, že ředitelé se nějak hodnotí, nemusí nutně znamenat, že vzdělávací výsledky jsou tam špatné. Často to spíš vyjadřuje nějakou potřebu ředitelů pro další spolupráci nebo další rozvoj. Takže to byla jedna z těch ukázek, jak lze pracovat s daty ze šetření MŠMT.
My moc děkujeme za pozornost a budeme se těšit v dalších tématech a v dalších videích.